Letní tábor. Konečně jsem tady. To je hrůza. Tahle postel ve strašném stavu. Dokonce noční stolek je rozbitý. Ale tahle se mi líbí o dost víc. Je tak útulná. Tady zůstanu. Oh, moje sousedka. To je co, moje postel? Vypadá to spíš jako skladiště prky, než jako postel. A je tu i šváb. To je ohavnost. Mám nápad. Pojď sem, prosím. Vyměníme se? Zaplatím ti za to. Oni nevím. Tak jo. Peníze se mi budou hodit. Skvělý. Moje postýlka. A jak na ní mám sedět? Oj. To je pro mě. Hned. Otevírám. Dobré odpoledne. Děkuji. To všechno je pro mě. Teď tu postel trochu upravím. Co to je, co má za lubem? Teď vás naučím, jak se špatné postele udělat dokonalou postel. Tomu tomu se potřebuju. Oj, nemůžu to udržet. Pozor. To je v pohodě, nikomu se nic nestalo. Tak pokračujeme. Jsi v pohodě? Jo, všechno fajn. Našel jsem velmi důležitý detail pro mou konstrukci. Nechám ji tady ležet. Ještě jedna? Tak a je to, tohle by se měli. A teď vrtačku. O, já padám. Říkala jsem tě, bys byla opatrná. To nic není. Tak, teď se zbavím toho bordelu. A postavím postel. Je to jednoduchý. Stačí ty prka nemusí upevnit. A polovina práce je hotová. To jsem Aleši kulka, co? Dobrá práce. Vypadá skvěle. Tyjo. Já chci taky něco. A můžu si to dovolit. Už jsou tady. Pojďte dál. Tady jsou vaše peníze. Za chvíli to bude, slečno. Děkuji. Co to je? To bylo těžký. Jak to? Páni, to je skvělý. Není to nic zvláštního. Budu mít tu nejlepší postel. Cool. A dali jsem i květiny. Krása. Jo, jsme šikulové. S poštářem jsem skončil. A teď poslední úprava. A dejte si pozor na oči. Páni, ty jsi myslela, že budeš mít lepší postel než já? Je tak tvrdý tu sedět. Mám to tu tak krásné. Proč se mě tak dívá? No dobrá. A co tu mám dělat? A to by se mohlo hodit. Závěsy. Teď už to bude mít určitě krásný. A co kdybych si vzala ještě něco? Jedním machem. A teď je musím přidělat. Pomůže mi v tom ta chytrá věcička. Jdeme na to. Tak, jeden závěs je hotový. Teď druhý. Mám to. Zvládla jsem to. Au, co s tím házíš? Páni. Jo, ty kaži nepřekvapím. Hlavně to posledně zavázat. A taky na druhém konci. Budu mít krásnou hupací síť. Jo, můžu se na ně odpočinout. Velmi pohodlné. Udělal se hupací síť? Jo, nezáviď. Je to trochu nuda. Mám nápad. Houpací síť si udělám. A udělám si pěkný stůl z tohohle stolku a této látky. Měl by to být krásný. A teď si na něj musím něco dát. Zrovna tu mám tuhle krásnou soprou na čaj. To jsou krásné hrnečky, co? Vítejte na čajem dýchánku, kamarádi. Co je to za školku? Čajový dýchánek. Mám lepší nápad. Chci poslouchat muziku. Tam mi určitě bude závidět. Dobrý den. Pojďte dál. Položte je sem. Máte tu dneska party? A co by to bylo za party bez světel? To je perfektní. Máte pravdu, děkuju. Dobrá práce. Tady jsou vaše peníze. Děkuji. A okamžitě musím pozvat všechny kamarádky. Holky, ahoj, dlouho jsme se neviděli. Pojďme se bavit. Teď to bude pecka. Co se děje?
Nechodit dovnitř? Stejně jsem nechtěla. A to je tak hlasitý, to není možný, moje uši. Vypněte tu hudbu. Tak já ji teďka ukážu. Zavolám tě správným lidem. Poradí si s ní. Jo, ta hudba je strašně nahlas. Přejďte, čekám. Tak brzy? Dobrý den, tamhle je. Hned to vyřešíme, nebojte se. Oni? Jo, jsem profesionál. Dívky? Děláte až moc velký hluk, to není dobrý. Mám nápad, to je pro vás. Moc děkuji. Je radost obchodovat s takovými skvělými lidmi. Přeji vám krásný večer. To je ale krásný den, chce se mi tančit a smát se. Mám pravdu? Musím jít s Bohem. Haha, nevyšlo ti to? No, a je to tu zase. Mám nápad, taky se jim bavit. Uvidíte, že moje party bude stokrát lepší než ta vaše. Na to se mi hodí tenhle globus. Vezmu si CDčka, skvělý, to stačí. A teď si musím udělat menší kousky. Udělám takovéhle malé čtverečky. Opatrně. Jo, povedlo se to. Teď mám spoustu disco čtverečků. A nalepím je na globus. Tak, hotovo. Je to nádhera. Teď tu kouli dám sem. Vypadá to perfektně. A těmhle cerečkama můžu ozdobit stěnu. Já jsem tak šikovná. Nemám sice reproduktory, ale jsem moc chytrá. Pustím si moji oblíbenou písničku a tiž ní slyší. No co, líbí se vám to, kamarádi? Co to je? To je parádní večírek. Musíme se tam dostat. Ahoj, můžem k tobě? Jasně, že, připojte se. O, to je čavý dýchánek, jak zrušující. Jak je to možné? Chci to trochu světla. Ta knížka je tak zajímavá. Co to je? To světlo bliká. To není dobrý. Vyplo se. Hej, funguj. Co dělat? Mám krabici se žárovkama. Těch je. Ale by měla být dobrá. Nebo se dá použít na něco jiného. Položím si všechny na podlahu. Tak. A ty se jim moc hodíš. Přesně je tvůj drát. Hotovo. A teď musím ty žárovky předělat. Dokázala jsem to, jsem tak šikovná. Co to dělá? A teď položím tu girlandu na postel. Co to je? Hurá, to je krása. To je světlo. A teď si můžu přečíst svoji knížku. Jo, já. Páni, když je takhle, tak já taky. Potřebuji něco doručit, okamžitě. Dobrý den. Potřebuji vaši pomoc. Přidejte mi světlo k té posteli. Žádný problém, všechno mám sebou. Budete mít tu nejsvětlejší postel na světě. Zapínáme, hotovo. Nádhera, tady jsou vaše peníze. Děkuji. Ale ne, to je noční můra, všechno hoří. Moje postel, co dělat? Mám strach. Musíme to uhasit, hned. Všechno udělám, zachráním tě. Neboj se. A je to. Jo, to bylo opravdu děsivé. Tak půjdeme ke mně. No jo, co jiného se dá dělat? Máš to fakt pěkný. A hračky jsou taky super, paráda. Mír? Jasně. Dobré ráno, spáči, zbuďte se. Jste ve vízi na Barada. Ne, puste nás. Co to je? My jo, podívej, tady jsou nějaké zámky. 1, 2, 3, 4, 7 kusů. Oj. Oh my god. Něco tam je? Musíme to zkontrolovat. Myslím, že musíme zatáhnout zem pro vás. Tak jo. Co tam asi je? Wow, to jsou Skittles. A plný belík. To je mňamka. Mio, koukni se do svého belíku. Teďka zjistíme, co v něm je. Doufám, že tam jsou bombony. Ne, co to je? Fuj. Mio, jsi celá od barvy. Fuj. What? Něco z toho vypadlo. Mary, to je klíč.
Můžeme se odsud dostat. K jakému samku asi patří? Zdá se, že to tenhle. Jo, je to on, hurá! Pojďme se obejmout. Aha, zapomněla jsem. Podívejte, asi další úkol. Musíme zkontrolovat, co v tom je. Kdo otevře? Kámenušky papír? Podívej se. No dobrá, kouknu se. Uj, co to je? A to jsou asi červy. Uklidni se, Mio, oni ti nesežerou. Musíme získat ten klíč. To je fakt. Uj, mami, to je nechutný. Mám to. A co to je? No je pro to jako klíč. Musíme to zkontrolovat. Už tomu rozumím. Tohle je kód pro druhý zámek. Vidíš, je odemčený. Hurá, máme to. Co nás asi čeká dál? Koukně tu krabice a strčí z ní brčka. Yummy. Já nechci z toho pít. Dobrá, začnu první. Fuj, to je hnus. To nemůžu pít. No tak Mary, teď ty. Wow, to je taková dobrota. Chci ještě. Co je? Dáš kamarádce? Ne, to je moje. To je dobrůtka. O, nic s ním nebylo. Takže klíčeme to jí sklenici. Jen to ne. Dobrá, uděláš cokoliv kvůli svobodě. A tady je klíč. Našla jsem ho. Pojďme odemknout další zámek. Hurá, povedlo se to. Jsme skvělý tým. No, co tam zase je? Kouknej se tam? Ne. Takže musím začít znovu já. Páni, to je čokoládový muffin s oříškama. Ten je vynikající. Hej, Mio. Fajn, teď se kouknu svýho trezoru já. Páni, co to je, blaster? Co pak asi dělá? Hej, opatrně s tím. Neboj, tady máš. A jak to funguje? Nechápu. Dobrá, musíme to přijít. Otevři poslední trezor. Kouknem se. Fuj, to je smradlavý kus síra. Já se pozracím. A já už vím, co s tím. Teď to vyzkoušíme. Páni, je z něj duhový dort. Jen se na něj podívejte. Tenhle kousek si ráda dám. Je tak dobrý. A co já? Jo, dám ti, dej si. Tady máš polovinu. Mňam, mňam, mňam. Oj. Co se ti stalo? Dusíš se? Já ti pomůžu. Mio, to je klíč. Hurá. Pojďme rovnou další zámek. Skvělý, to se nám povedlo. Znase, pojďme se podívat. Já to rozpočítám. Ententýky, dva špalíky. Cože já? Do toho, Mary. O, něco se tam hýbe. A to je myš, Mio. Já se jich bojím. Tak, musím vdechnout. Uklidni se. A, našla jsem to. Pojďme. A zase kot. Kot on zámku 5, to jsou samý pětky. To bylo lehký. Jo, jo. Utíkejme. Zase brčka. A co, když budu mít něco dobrýho? Mám začít? Do toho. Wow, to je kola. Miluju kolu. Yummy. Ale zdá se, že tam nic není. No. Dobrá, teď já. Fuj, to je hnus. To nemůžu pít. Bingo. Už nic mám dělat. Vezmu si kouzelný blástr. Teď by tam mělo být něco lahodného. Hodně štěstí. Jo, věděla jsem to. To je kafe ze Starbucksu. Moc dobrý. No co? No. Nic. Dělám si srandu. Tady je klíč. Pojďme remknout. Mary, můžu já? Hurá.
A další úkol za 3, 2, 1. Jdeme na to. Páni. Otevíráš jako první. No to teda ne, ty jsi na řadě. Dobrá, co tam je? A co se to děje? To je tak nepříjemný. Jsi celá zamazená. No teď ty. Dobrá, otevírám. Oj. Ty jsi taky špinavá. To je barva, fuj. Co se směješ? A to už je poslední. To teda ne, rozpočítáme se. 1, 2, 3. Nikdo nevyhrál. Koukneme se spolu. A tady je poslední klíč. Hurá, budeme volní. Gratulujeme, obdržel jsi poslední klíč. Pojďme ho tady vzít. Jo, dokázali jsme to. Hurá, jsme nejlepší. Kdo tam klepe? Běžím otevřít. Ahoj, ahoj. Tady máte peníze. Prosím, vaše objednávka. To je těžká krabice. Co to máš, sousedko? Tak, podíváme se. Aha. A tady je všechno pro mou vysněnou postel. Pláni, to velký kus dřeva. Honem to použijí na podlahu. Co jsi to vymyslela? Oh, úplně se ponosila do krabice. Skvělý, můj plůtek. Ten je obrovský. Už to mám zkrošeno vyndané. No a jasně, že to chce násadí. Jejda, to bolí. Tak, krabici dám pryč, přikáží tu. Co to bude dělat? A stavitel Mary jde do práce. Tak, tohle postavím sem. A tohle takhle. Pak jí to jde. Brzy to bude moc krásné. Jsem rozená stavitelka. Hurá, palanda je hotová. Vždycky jsem o ní snila. Páni, teď jí postavím lepší než ta moje. Mám nápad. Teď to udělám ještě lepší. Koupit? A teď počkáme na kurýra. A tady je. Kluci, ahoj, tu máte. Nese to sem rychleji. Hotovo, slečno. Wow, to je krása. To jo. Postroj na místě. Ještě trochu krásy. A trochu světla. Roztrhneme obrázky, aby byl domaček ještě útulnější. Tak to zapneme. Jo, dopadlo to fakt cool. Páni, to je báječný. Potři si slinu, sousedko. No, kdo má teďka nejlepší postel? Oh, to bolí. Co tam dělá sousedka? Na co se díváš? Co vymyslet? Ah, mám to. Vezmu si rekvizity odtud. Například tohle závěsy jsou velmi dobrý. Oh, a tenhle ubr se mi taky bude hodit. Sice nemám moc peněz, ale za to mám fantazii. Skvělý. Vypadá se i pěkně jako ta Jennifer. Oh, hej Mary, proč tu házíš nářadím? Odkud jsi vzal ty skvělé závěsy? A teď ubrus. Bude z něj skvělá houpací síť. Páně, tak pohodlná. Jak se v ní skvěle relaxuje. Sousedko, záviď. To je nuda. A, mám to. Teď si objednám tohle. Mary bude závidět. Už běžím. Dobré odpoledne, slečno. Vaše objednávka. Rychle to běžte nainstalovat. Sem? Ne, to bude, slečno.
Tak, všechno je hotové. Tady máte peníze. Děkuji. Naschledanou. Ahoj, ahoj. Čeká všechny party v mém pokoji. Ahoj, holky. Podívejte se na můj skvělý domeček. Je úžasný, Jennifer. Je to tu super útulné. Máme soukromou party. Nikdo sem nespí. Tak, jinak čas se bavit. Oh, myslím, že mám skvělý nápad. Do toho. Tak, ubrus. Teď nádobíčko. A mý věrní kamarádi. Co to tam vymyslela? Zesílíme hudbu. A co se to stalo? Jak si to líbí, Mary? Tak ano, sousedko. Už to není sranda. Ochranka? Ano, ano, chci se stěžovat. Nahlasité zvuky v mém pokoji. Opa, to je ke mně. Dobré odpoledne. Co je za problém? Pojďte se mnou, hned vám všechno ukážu. Tady jsou. Naruší noční klid. Hnedka to urovnám, slečno, nebojte se. Co se tu tady děje? Kdo jste? Jsou na vás stížnosti, slečno. Ale prosím vás, myslím, že jim je tento problém řešit. To máte. No, tak se možná přebrám zamouřit oči nad nějakými zákazy. Sbohem, slečno. Hej, co to? Bingo. A, mám další nápad. Udělám si tu vlastní party. Mám tu svítící globus. A teďka z těchto sériček udělám něco zajímavého. Jennifer se bude červenat závistí. Tak, teďka ty kousky hezky nalepím na globus. Wow, to je skvělá disko koule. Hotovo. Teďka bude atmosféra večírku vždycky se mnou. Jo. A ze zbývajících disků si robím dekoraci na zeď. Skvělý, můj pokoj září. A teď radši se zapnout i hudbu. Jo, hlasitěji. Pojďme se bavit. Co to tam děje? Wow, páni. Pojďme Mary navštívit. Ahoj, ahoj. Co pak to máš? Máš to fakt nádherný. Co vymyslet? A jasně, mám tu super krabici. Se žárovkama. Jsou tak úžasné. A teď potřebuju kabel. No, úžasná granda je hotová. Zbývá jen pověsit. Co jí to zase napadlo? To je útulný. Juchu. Miluj se, pokojíček. Tak a dost. Drž se, Mary. Pracovníku, jsem rychle. Pojďte sem. Šup, šup. Všechno to musí zářít. Ať to není horší než u ní. Jo, to je přesně ono. Gratuluju, všechno funguje. Tady máte peníze. Díky moc, naschledanou. Páni, hustý. Je to lepší, než máš ty. Jennifer, co se děje? Ale ne, to je požár. Máme tu hasičák. Teď to všechno uhasíme. Neboj, Jennifer, bude to dobrý. A je to. Ale můj domeček je zničený. Promiň, Jennifer. A vždycky můžeš bydlet v tom mém? Dobrá, pojďme k tobě. Taky to tu mám hezký, viď? Jo, moc pěkný. Seznam se s mými plišáky. Ruko, pomůžeš mi, prosím? Přines mi tamhle tu hruznou černou krabici. Jo, tu. Tak dělej, proč to tak trvá? Myslím, že jsem se ptala tebe, a ne želvy. Díky. A, netopíři! To jsem asi dal můj brácha. O, černá barva, perfektní. Tyhle bílé stěny mi připomínají nemocnici. Nakonec se může vymalovat.
Vypadá to líp, než jsem si myslela. Černá je stejně tak cool. A proč Init nemá ráda? Dala se vrhnu na postel. Ruko, pomoz mi. Uho, kam to běží? Init, běž pryč. Ruko, chytám. Paráda, brdečka se jim bude hodit. Pláni, Wednesday, ty jsi dobrá cestování nabytku na tak mladou dívku. Děkuji. Ano, já to umím hodně. No, dost bylo řečí. Rozhodla jsem si, že musím mít postel taky černou. A teď nastal čas dostat mojí truhlici plnou tajemství. Slyšela jsem tajemství? Musím se podívat. Co tam má za tajemství? Mám tu věci, které jsou naplněny vzpomínkami na dětství. Tuhle lepku mi dal můj táta za můj první padlý zoubek. Teďka bych měla pověsit závisy, abych zabránila všelijakým zadavým duhovým nosům. A pavouci pro mými ochránci. A proč se jich hodně tak bojí? Nechápu. Zbývají jen poslední úpravy. Přidáme trochu světla. Hustý. A teď to chci zanechat otisky rukou. Ale proč si mazat ruce krví, teda barvou, když mám ruku? Tak. Díky, jsi volná. Vše je hotové. Init? Zůstaň, dej si a neděluj už ani krok. Dívej se pozorně. Tam je tvoje a tady je moje polovina. Za žlutou čáru nemůžeš jít. O, Init se trochu naštvala. Promiňte, to se mi stává málo kdy. No dobrá, je na čase, abych se taky postaral o svůj pokojíček. Můj pokoj bude ještě lepší než Wednesday. Ještě bude prosit, aby ke mně mohl jít na návštěvu. Někde v kufru se mi tu povolil spray s růžovou barvou. Tady je. Hotovo. Ty stěny padají kouzelně. Tak a teďka se musí objednat všechno, co chci mít v pokojíčku. Tak kliknu a čekám na balík. O, už dorazili. Běžím. Dobrý den, pánové. Ano, dejte to sem, prosím. A sem. Skvělý, děkuji za pomoc. Co tam na mě čeká? O, žlutá barva a štětec. To je to pravé. Jen se podívejte na tu nádhernou barvu. Teď namaluju postel a poličky. Jako když svítí sluníčko. Žlutá barva mi zlepšuje náladu. A ještě tu mám plišáky. Wow. Pohání Init, tvůj pokoj už vypadá opravdu pěkně. Radujete se brzy. Za chvilku skončím a pak mě budete moci pochválit. Koukejte, jak jsem hezky pověsila ty stuhy. Zbývá už všechno krásně vyzdobit. Mně se to tak líbí. O, motýlku, ty budeš žít tady. A tohle je můj vlastnoručně vyrobený lapač snů. A sem dám roztomilá srdíčka a světýlka. A teď to nejzajímavější. S pomocí mé sbírky laku na nechty vymaluju okno. Použiju všechny své oblíbené barvy. Voila, hotovo. A teď už si to můžete hezky prohlídnout. Jo, Init, ty jsi taková šikulka. Všechno vypadá fakt kouzelně. Ano, děkuji. Vím, že jsem skvělá a nejlepší interiérová designérka. Wednesday, líbí se ti to? Nezáviď, prosím tě. Já vidím, že chceš jít ke mně, ale bohužel máme tu bariéru. Ruko, necukej se, jinak nenesu lak mimo. To je krása. Teď ti dám na ránu náplast. A prstínky. Tyhle budou skvělý. Jen se podívejte, jak rostomily vypadají s ružím lakem na nechty. Ruko, ty jsi teda parádnice. Co? Ruko, ke mně! Ahoj! Čau. Co jsi tam dělala? Fuj, to jsou hnusné růžové prsteny. A ten růžový lak? Hnus. Když se ti nelíbí můj černý lak, tak běž pryč. Wednesday, se není moc hrubá. A to je ke mně, běžím. Ahoj, Roberte. Hej, jsem tady. Co jsi chtěl? Init, to je pro tebe. O, dárek pro mě? Ty krosto milé, děkuju. A možná by dáš na rozloučenou? Ne, čau, ahoj. Au, to bolelo.
Ona toho ještě bude litovat. Co mi to Robert dal? Nemůžu se dočkat, až to zjistím. Pejska! A taky toho, kterýho jsem chtěla. Budu ti říkat... Sunny. A dám ti tuhle růžovou mašličku. A ještě tenhle krásný růžový svetýrek. Sunny, z tebe se stala taková dámička. Moc ti to sluší. Co se to tam děje? Jo, já mám taky problémy se sousedkou. Wednesday, znáte jí? Nechce se mnou žít. Hrozný. Musím zastavit tyhle vanilková posezení. Kde mám svý mazlíčky? Tady jste, mý oškliví miláčci. Pozor, mám pro vás jeden úkol. Donutit Annie tječet. Ty jsi nejrostomilejší. Budu ti říkat Karl. Jdeme na to, pane Švábe. Vy jste tak zábavný, pane medvídku. Co to je? A dejte to pryč! Šváby! Hrůza! Je jich tu tolik! Pomozte mi, oni mě sežerou! Co mám dělat? Co dělat? Já vím. Přejte rychle pomoc! Vy už jste tady? Prosím, zabijte ty hnusný šváby! A tohle si mám nasadit? No dobrá. Neboj se, Sunny. Teď je všechny do jednoho zlikvidujou. Tímhle můžete i člověka otrávit, prosím vás. Tak kde je Karl? Jsi naživu? Hrůza! Zabil jsem nejlepšího kamaráda! Musím ti udělat hezký hrobeček. Vybral jsem pro tebe tu nejpohodlnější krabičku. Spisat se, můj malý švábíku. Nikdy na tebe nezapomenu. Drahý Karle, byl jsi nenahraditelný. Tyhle květiny jsou pro tebe. A co ještě tohle? Enid? Soucítím s tebou, kamarádko. Děkuju. Chci tu udělat party. Dort už mám hotový. Poslední úprava. A je to. Čekám už jen na hosty. Taky jsem se rozhodla udělat party. A oko? Díky, ruko. No, jak se ti líbí můj dort, Enid? Lekla ses? Takže je super. Skvělá práce, ruko. Holky, pojďte rychle sem. Všechno mám nachystané. Už jsou tady. Letíme, milované. Ahoj, holky. Díky, že jste přišli. Děkuju za dárek. Díky. A tady je můj pokojíček. Ale ne, můj krásný dort. Sunny, ty jsi všechno snědla. Sama. Jsem na tebe naštvaná. Ach jo, a my máme takový hlad. Ty jo, koukej, dort. Hurá, party. Chcete dort? Můžete ho ochutnat, když se nebojíte, že se otrávíte. Hej, kam jdete? Vy jste přišli ke mně. Enid, nezlob se. Vážně budete jíst? No dobrá, jste nebojácné. Je moc dobrý. Ale ne. Dneska má Enid narozeninovou oslavu. Enid, dej si. Holky, říkali, že se ne tvůj dort snědla. Páni Wednesday, děkuju, to je tak milé. Díky. Mňam. Tak ještě musíme obrnout barvy. Plácni si. Tady je kurýr. Hurá, naše objednávka. Dobrý den. Následujte mě. Sem. Skvěle, děkujeme moc. Tak, podíváme se, co tam je. No, co, vlídneme na to? Jo! Sluší mi, co? A jak to funguje? To je lehký. Všechno to přivrtám. Je to trochu těžký, se to dotáhnu. Opatrně. Tady to přivrtat. Sem zaklepat hřebíky. Já si postupovat podle pokynů. Všechno bude skvělý. Podrž metr a já to změřím. Tak a je to, zvládli jsme to. Jo, super. A tady jsou schůdky na druhé patro. Holky, my jsme prostě super stavitelky. A jasně, je tam ještě něco. Žlutá krabička je moje. A moje zelená. Modrá, červená. Ty jo, celý balík barvy.
žlutý sprej. A já mám váleček. Wow! A já štětec. Pěkně chlupatý. Jdeme se do práce, holky. Musím toto všechno vymalovat žlutou. Smajlík, hele. No dobrá, teď jdu vážně malovat. Tak, všechno je tak žluté. Moje oblíbená barva. Do toho, vědírko. Ha, stačí sekunda, mám hotovo. Vezmu si rukavice, abych si neušpinila. A teď začnu pracovat se štětcem. Voila, celý pokoj v mé oblíbené barvě. No, do toho válečku. To je ono, teď je to tu všechno zelené. Hej, ahoj holky, jsme šikulky. Nádech, výdech, nádech. O, jasně, musím si taky pokojíček vyzdobit. Co pak to tu mám? To je dost malá květinka. Vezmu si je všechny. A teď je rozházím pozdě. Tak. To dopadlo prostě nádherně. Co je tam dalšího? A polštářky. No, bez nich by to nešlo. Teď z toho mám nějaký koutek. A tady je pan kačer. Hele. Hej, nešmírujte. Rozcvička je u konce. A co tam má Britney? Ty, ona se zdybala pokojíček. Tak to chci taky. A tady je moje krabice. Kouknem se. O, zářící světýlka. Tak to je to pravé. Vzor se povedl. A z téhle vaty mohly být mráčky. Super. Jsou tak měkoučké. Teď ti stačí jen trochu obarvit. Zahrkám s tím. A sprejuju. Hotovo. Budíš světlo. Páni, jako bych byla opravdu v oblacích. To je skvělý. A jediné, co mi ještě chybí, je lehátko. Bu, Hagi Vagi všechny zdraví. Jinače se udělat pár fotek. Co? Ona se zde byla pokoj? Tak to chci taky. Tak, co pak tady mám? Kouknem se. O, hodiny, skvělý. Dám je sem. I když ne, nelíbí se mi. Možná byla lepší tahle hvězdička? Nebo tahle pusinka? Jo, ale jen větší. Tak, a tady jsou sesy. Krása. A do rohu si dám svýho fatboye. Není nic pohodlnějšího než on. No, teď se odpočneme, kámo. Podíváme se, co je v krabici. O, kobra z rostlin. Nádhera. Vyzdobím jim celou stěnu. A tahle květina bude v místnosti padat taky skvěle. A co je tohle? Musím to nafouknout. Páni, to bylo těžký. A nafoukovací křeslo je nafouknuté. Můžu se na něm zřímnout, zvlášť s obětí s creeperem. Hej holky, pojďme se znamit naše plišové kamarády. No, jsou tak roztomilí. Teď máš nové kámoše, Hagi Vagi. Vy jste tak roztomilí, pane Želvo. Awesome. Jsem tak ráda, že vás mám. Líbí se ti náš pokojíček, že jo? Okay. Ale já vím, co se ti zalíbí ještě víc. Tohle krásné zelené autíčko. No co, jsi ready? Tak pojď na podlahu a jedem. A teď zpátky. Yes! Ahoj ptáčku, podívej, to jablíčko. Řekni jablko. Jablko. Nechce. A tady je motýl. Řekni motýl. No co to je? No fajn. Ahoj rybičko, jak se ti líbí v sáčku? Nastal čas tě přemístit do toho nového pokojíčku. Myslím, že tohle akvárium si bude líbit mnohem víc. Jo, vidím, že se ti líbí. Kde se schovala? A tady jsi. O, kuřátka, jsi tak roztomilá. Prosím vás, božně. Je možné být tak roztomilý. Dobrá, běž si spolu hrát. Vidím, že máte radost. Vy jste ta nejúžasnější na světě.
Nice. Myslací miláčci. Tak, tady je číslo. Halo? Co je tam s mým objednávkou? Chvíli počkám a... O, zase už je tady. To je určitě kurýr. Dobrý den. O, tady je moje lednička. Rychle si ji dám do pokoje. Perfektně se sem hodí. Ale co v ní je? Kouknem se. Tyjo, tady je tolik sladkostí. Hele, oni jsou modré, takže jsou moje. Co? O, no jasně, tady máš. Vem si to. Díky moc. A já si vezmu KitKat. Mňa miluje. Kuku, Kej, co chceš? No jasně, červená je tvoje barva. Fajn, tady máš. Dobrou chuť. No, všechno rozebrali. O, ještě tu jsou skytlsky. Hustý. Tak zase se nikdo nedívá. Já se teďka vychut... Co? Ty no. No dobrá, vem si je. Ale já chci taky. No. Není to vůbec nic. Ach jo. O, jeden bombonek. Jenom jeden, ach jo. Jo, to je super mňamka. Hustý. Miluju KitKaty. Jsou vynikající. Mé oblíbené skytlosky. Jo, super. To je taková mňamka. No dobrá, sním aspoň tenhle. Jo, dej jim. Dělej, tu máš. What? O ne, vybila jsem baterka. Co teď dělat? O, jasně, krabice. Co pak toto máme? Obrazovka. A Nintendo. Hustý. Hej, Julčo. Chci si se mnou zahrát? Super. Tak jo, pojď do mého pokoje. Tady máš joystick. A tenhle je můj. No, jdeme na to. To je hustý, já můžu s váma. Já chci. Promiňte, holky. A máme dva joysticky. No dobrá, fajn. Je tam taky krabici. Je tu obrazovka. A taneční podložka. Hej, ty no podívej, co mám. Super, že jo? Jo. Tak ji rozlož. Zapnu obrazovku. A jdeme na to. Jo, tak opakuj po ní. Vypadá to, že nám to jde? Ty už jsi hrála tu hru nebo co? Ukaž mi, co umíš. Jo, to je fakt paráda. Vypadá to, že se fakt baví. Hej, holky, můžeme s váma? Prosím. A neměníme si to? Yes! Hurá, skvělý, jo? Jo, už dlouho jsem se chtěla zatancovat. Pojďme na to, Jučo. Do toho. Jo, ty novedej si skvěle. Teď všechny porazíme. Skok? Jo. Ty a já jsme se rozhodně narodili pro tancování. Paráda. Ahoj všichni. Ty jo. To je tady zmrzlina. Já chci taky. A kdo je to tu ještě? Ahoj, krásko. Jak se máš? To je fešák. Co jsi zamrzla? Super, myslím, že to je skvělá šance dát svoji zmrzlinu. Jak se nestydíš, to je moje. Páni. A všechna zmrzlina pro mě? Super. Je špatné krást cizí věci. Špatné, ale velmi chutné. Kdo to udělal? Proč jsi takový zloděj? Nevadí, já mi ještě ukážu. Zkuste mi ukrást ještě něco. Pojďme zjistit, co je uvnitř. Naprosto souhlasím. A to je všechno? Jen jedna sušenka na tři? No jo, to nám nestačí. Co budeme dělat? Okay. A myslím, že vím. Je čas losovat karty. No, a já sušenku ani neskusím. Nemám
má štěstí. Pokud to neudělám rychle. Ne, nešehne naší sušenku. Teď vytáhnu kartu já. Hurá, můžu do ní kousnout. To znamená, že já budu muset jenom lízat. A já jsem tak chtěla jíst. Haha, dneska mám štěstí jenom já. I když mám nápad. Samantha, můžu být první? Do toho. Stejně to nemůžeš sníst. Sice to nesním, ale slíznu to nejchutnější. Bílou náplň. Co? Ty jsi mě nic nenechala. Neboj, speciálně pro tebe jsem tam nechala trochu slin. Tak tady to máš, dobrou chuť. Mimochodem, mé sliny jsou dobré. To je noční můra. Jaká ohavnost. Uj, mám pocit, jako by mě olíznul pes. Hej, a já si mám co společného? To je hrozný. Je čas otevřít. Můžu teďka já? Prosím, podíváme se, co tam je. Ojoj, vypadá to jako kaktus. Možná bude čokoládový. Musíme to zkusit. Ne, není čokoládový. Je skutečný. Au. To je hrůza, teď to je jako jehly. Vím, jak ti pomoct. Mám tady trochu náplastí. To je přesně to, co potřebujeme. Děkuji, Jacku, jsi opravdový gentleman. Vypadá to, že je čas na karty. Ne, jenom ne tohle. Hurá, vyhrála jsem. Já ho budu muset olíznout. A já koušu, hrozný. Jo, žádné štěstí. Hlavně být první. Co, já nechci být první. Budeš první? Jako děti se hádají. To je tvé, ne tvoje. Tak dost, nechte toho. Ten problém vyřešíte možná nějak jinak, ne? To je dobrý nápad. Kámen, nůžky, papír. A zdá se, že jsem vyhrála. Takže Jacku, ty budeš první, kdo bude lízat. Tak je to aspoň spravedlivé. Oj, jak to bolí. Aj. Oj. Chudák Jack. To byl jen vtip. Ve skutečnosti ten jazyk není skutečný. Hloupý vtip. Teď ho musíš olíznout doopravdy. No jo. No dobrá. Nebudu riskovat. Mám nápad, jak udělat ten kaktus celé neškodným. Tak to nebude pichlavé. Hej, opatrně. Letí to přímo na nás. Jsem celá odjehel. Nereptejte, za to teďka můžu klidně olizovat ten kaktus. A Ember do něj může kousnout. Tak, já to zkusím. Já jsem pořád celá odjehel. I oholený kaktus chutná hnusně. Fuj, to je nechutné. Proč to na mě pliveš? Proč zase já? To jsem nebyla já. To všechno ona. Čím to tak voní? No zdá se, že je to spod víka. Musíme zjistit, co tam je. OK. Toho jsem se bál, to je ryba. Fú, nechutný. Špinavá ryba. Ale karty nikdo nerušil. Sakra, budu jí muset lízat. Hurá, nedělám nic, mám štěstí. Co to bylo? To je jedno. Takže já jí budu muset kousat? No ne, nesouhlasím. Ano, ano, budeš muset. Je to těžší, než jsem si myslel. Bojím se. Ale musím to zkusit. Ještě chvilku. Nebudeme čekat. Tak, já ti pomůžu. To je opravdu rychlejší. Fu, ohavnost. Jak jsi mohla? Pomstím se vám. Tady. Je svojí rybičku. Co jsi to udělal? Nebyla jsem připravená. Já se pozvracím. O, to je smrad. Ale to není vše.
Pořád tam máš celou polovinu ryby. Nech mě na pokoji. Au, to bolí. Proč se takový? No, podíváme se. Jdeme na to. Tyjo, to je takový obrovský dort. Už ho chci jíst. Ale ještě je brzy. Karty jako první. Už jsou hotové. Rozeberte si je. Super. Můžu ho celý olízat. Hurá, já budu jíst. No, a já nic nebudu dělat. Ale proč bych měla trpět? Taky můžu ten dort zkusit. O, jaký vynikající. Ten bych jedla navždy. Tak, drž ruce dál. To není tvůj dort. Jste hladový, mohl by se i podělit. Mně jeho samotného málo. Možná, že to stačí. Je to i můj dort. Jak je chutný. Dost. Musíš se mnou podělit. Co děláš? O, dort na nose. Super. Máš pravdu, ten dort je prostě úžasný. Samantha, můžeš se s námi podělit? To určitě, to je můj dort. Nikdy. A tak. Tak na, tady máš. Co jsi to udělal? Já si tě teďka pomstím. No a je to. Ty ode mě dostaneš. To jsi neměl dělat. Hej, netrefila ses. Ty jsi se úplně zbláznila. Myslíš, že ti to moc sluší? Zajímá mě, co pak tam je. Jej, to nebude dobré. To je hrozné. Takovej humus. Fuj. No, a já to ještě ke všem budu jíst. Hurá, mám štěstí. A já? OK. No dobrá. Líža, to nebude tak strašné, když si zacpu nos. Opravdu to není tak děsivé. A co když ti sundáme ten kolíček? Fu, to je humus. Dejte mi můj kolíček. Jacku, teď ty. Okay. Ach ne, nemůžu to jíst. To je nechutné. Ale musíš. Proč nemám takové štěstí? A je to úplně bez chuti. Konečně trochu čistého vzduchu. Jo, to je super. Radujete se brzy? Mně je nějak divně. Ach ne, zase ten smrad. Pomozte. Madam, zachraňte mě. Ups, to nebyla moje chyba. Pojďme se podívat společně. Oh, huba buba. Ano, zbývá jen vybrat karty. Co budu mít? What? No, a nemůžu to ani jíst. OK. A já budu žvíkat žvíkačku. Jak skvěle. Lízat. No, žvíkačka se má přece žvíkat. Tady, chytej, budeš první. Super, doufám, že to bude dobré. Tak, olízneme to. Bingo! I když nebudu spěchat, olízu jí celou. What? Tak to bude ještě lepší. Tak celou zničíš. Možná, že už stačí. Dej mi. No, a teď je celá ve slinách. Ale já jsem si to užila. Ne, nebudu jíst. To je nechutné. A... Hej. A zase, co já s tím mám společného? Fuj, teď už určitě nikdo nebude. Eta, nepodívej se, to je kola. Jo, super. A já mám takovou malou lahvičku. Tentokrát nemám štěstí.
Nevadí, potom ho budeš mít. A zatím si seď se svým prckem. A ještě si budu dělat srandu. Dobrá, méně mluv, více dělej. Tak, já chci tak pít. Hej, dej pozor, to bolí. Ale pej dál. Jo, jsem v zápalu. Říkali jsme tě, abys byla opatrná. Já jsem prostě v extázi z tolika koli. Jo, protože je to opravdu skvělé. Skvělé? Hele, měl by se uklidnit. Ethane, ahoj. Co, kam? Pomozte mi. Nemáme na tebe čas. Dostala jsem šanci si ukrást trochu koli. To je tak dobrá. Co? Proč jsou ty plechovky prázdné? Kde je kola? To jsem nebyla já. Jak se opovažuješ? Nic horšího se mi ještě v životě nestalo. A mě ukradli kolu. Tak kdo tady má smolu? Wow, celý oběd. Z mého oblíbeného KFC. Miluji křídílka. A já miluju, když jich je hodně. Kolem by se to nelíbilo. Ale proč to mám zase nejméně? Nezoufej, i tak se najíš. Dobrá, s ním alespoň vlastní. Bylo toho málo, ale bylo to velmi dobrý. Konečně jsem si dala nějakou mňamku. Já mám tak velký hlad. Tahle křídílka jsou ve fast foodu tím nejlepší. Je to dobré, ale vůbec jsem se nenajedla. A už nemám nic. O, vidím, že tady mám mnohem víc. Ruce pryč. Ve skutečnosti toho Ethan moc nemá. Za to já jich mám celou horu. Celá hora říkáš. Takže ti nebude vadit, když se nějaké ukradnu. Co? Kde mám křídílko? Neměl se ho nechat bez dozoru. Aha. Tak ať si Uče myslí, že to si ukradla ty. Aha. Tady máš, papej. Mňam. Hej, nemám všechno křídílka. To je Ethan, podívej, co tam má on. A ty zloději. Podívejte se, kolik mám hranolku. Já moc ne, taková drobučka a porcička. Já jich mám trochu víc, ale ta moje omáčka je pikantnější. A já ji nemám skoro ostrou. Protože já mám to nejpálivější. Okay. Prosím, můžu nebýt první? Jasně, nechte mě začít. Myslím, že jsem se mýlila. Je velmi ostrá. Dobrá, radši půjdu, ahoj. Seď. Teď ti dokážu, ta máčka není zase tak hrozná. Pojďme na to. Nebo nedokážu. A to tak pálí. Hořím. Pozor. Zachránili jsme se. Pojď, Ethane, si na sedě. Ach ne. Ale jak se dostanu na samý vrchol? Děkuji, laská robotická ruko. Dík. To bude velmi ostrý. To je všechno jediný. Páni, tolik omáčky. Vždyť je tak ostrá. Dost, prosím, už ne. Pojď, yes. Ne, běž padá. To je škoda. A jak je to ostré. Držím tě, neboj. Jedna, dvě, tři. Páni, to jsou moje oblíbené sušenky. Taky je miluju. A já mám největší. Bebebe. Ale první já. Chutná to jako vždy kouzelně. To je to v puse.
Jasně, se rozplývají, jsou tak maličké. Záveďte tiše. Oh, zaskočilo mi to. A proč na mě? Jo, čo teď ty? Začínám. A jak voní? Prostě pohádka. A ta chuť je nepopsatelná. Mám nápad. Páni, to jsou ty nejrostomnější náušnice, jaké jsem kdy viděla. A také nejchutnější. Ach ty holky. A tyhle náušnice se dají jíst. Teď jsem tak hezká. Ale je tam, je to ukousnuté. Co? Kde? Kdo se opovážil? To jsou sušenky a jsou k jídlu. Mimochodem, mám nápad. Co když si z ní udělám koktejl? Jen ji musím pro začátek trochu rozmačkat. Jinak se do mixéru určitě nevejde. To budete koukat. Jen se podívejte, je to modrý koktejl. Už to vypadá chutně. Najedli jsme se, teď se můžeme napít. Wow, super. Můžem, taky máme žízeň. Ne, ne, to je můj koktejl. Lakomče. Doufám, že to nechutnalo. Co pak je to pro tentokrát? Tak málo, proč? Mně to vyhovuje. A hlavně, že jsou výborné. No, a já mám ze všech nejvíc. A vy jste sama labelení. Nevychloubej se. Proč jich mám tak málo? Stalo se. Je čas jíst. Nevím, proč pomalovat, když můžu sníst všechny najednou. Souhlas. Tak mám velký hlad. Pojďme jíst. Dej mi taky. No, tady máš. Zvláštní, kde jsou všechny bombony? Zdá se, že máš velké balení. A nejsou tam žádné bombony. Charlotte, podívej. Julie má pár bombonů. Takže nemám smůlu jenom já? No jo, nesnáším M&M's. Možná, že jich budu mít hodně? Páni, přece mám štěstí. Páni, super. A ty, Julie, zůstaneš ohladu. No a co? Kolik jich je? Návěmte se, je to hrůz pro všechny.